Dobrý den, já vás tady vítám v hradeckém útulku. Kapacita tohohle útulku je 70 koců a vlastně v současné době se tady nachází 33 psů. Když někdo zájemce projeví zájem o nějakého pejska, tak je vlastně vždycky potřeba, aby se dostavil k osobní konzultaci, při které zjišťujeme podmínky k chovu a vlastně hledáme vhodného pejska do nového domova. Za loňský rok jsme tady úspěšně rozdali 107 hradeckých psů, kteří vlastně byli opuštění, a asi 21 psů od obcí okolních. Tu nabídku vlastně u nás najde na našich webových stránkách www.tshk.cz jako technické služby Hradec Králové, a tam je jméno Útulek, nebo také na Facebooku Městský útulek Hradec Králové. A také vlastně vycházíme každý týden v městské radnici, kde se také každý, kdo nemá třeba internet, může o naše psy vlastně dozvědět nějaké informace. Letos slavíme 10. výročí od vlastně vzniku toho útulku, což vlastně nás těší, že tady opravdu pracují lidé, profíci, je nás tady celkem 6, vlastně z toho 2 jsme tady od začátku a dalších 3 lidé tady dělají od roku 2010, v podstatě se tady nestřídají moc a jsou z nich úplně úžasní vlastně tvorové, že tady fungujeme jako tým a musím říct, že jsme úspěšní. 5000 procházek se psy ročně tady máme každý rok a lidé vlastně, kdokoliv, komu je víc jak 18 let, tak si se může půjčit pejska na procházku. Ve kterých dnech vlastně každý den, kromě úterý, protože v úterý je sanitární den, jezdí veterinář, tak to je jediný den zavřeno. A jinak každý den, o víkendech v současné době je přeplněný stav, takže to nedoporučujeme.